Pražská informační služba, která vznikla před 60 lety, se promění. Stane se z ní soukromá společnost, kterou založí hlavní město. Musíme uvědomit, že cestovní ruch začíná být jedním z velkých zdrojů příjmu České republiky. Mimochodem v Praze cestovní ruch dělá 5% HDP, tedy to v podstatě 1/20 financí Prahy, tak je potřeba, aby i příspěvková organizace byla transformována na moderní organizaci a akciová společnost splňuje tyto náročné požadavky. Proměna společnosti má Praze ušetřit až 10 milionů korun ročně. Co se týká transformace jako takové, tak to by měla stát zhruba do 500 tisíc korun. Ovšem třeba základní jmění akciové společnosti, které do něj vloží město, je 50 milionů korun. Nová firma bude získávat peníze například z provozu staroměstské radnice a v budoucnu i Bludiště a rozhledy na Petříně. Hlavním úkolem zaměstnanců bude zlepšit propagaci Prahy v zahraničí. Je potřeba do Prahy zvát kvalitní turisty, nechceme, aby to bylo takovéto turistické tsunami, ale aby sem projezdili turisté, kteří mají jasný cíl návštěvy hlavního města Prahy. Ať už jsou to památky, což je dneska většina, ale v budoucnu by to měla být třeba i kultura, sport, finančnictví, ale i třeba kongresová turistika. Prague City Tourism bude akciovou společností ve veřejném zájmu a fungovat bude podle modelu ze sousedního Německa. Dozorčí rada bude 5členná a bude jmenovat a odvolávat 3členné představenstvo. Valnou hromadou bude Pražská rada. Natálie Forsterová, Televize Praha.